Nejnovější rehabilitační centrum mohou nově využívat mladí hokejisté v Litvínově. Na zimním stadionu Ivana Hlinky přibylo rehabilitační centrum k rozcvičovně a posilovně a vhodně tak doplnilo vybavení zázemí pro sportovce. Litvínovská hokejová mládež má pro sportovní přípravu díky hokejovému klubu Litvínov a sportovnímu spolku jen ty nejlepší podmínky. Je to kompletní rekonstrukce tohoto zázemí, rehabilitace. Povedlo se nám získat dotaci od ministerstva školství, řádově kolem 5 milionů korun, a další 2 miliony korun byly doplněny ze zdrojů města a z hokejové mládeže. Jsem rád, že tato investiční akce se povedla, protože to zázemí pro ty mladé sportovce je opravdu kvalitní. Doufám, že to bude sloužit dalších x let, tak aby to bylo často využíváno. Unikátní projekt, který by v České republice jen těžko hledal obdobu, se podařilo realizovat hokejovému klubu Litvínov a sportovnímu spolku díky dotacím od Ministerstva školství, mládeže a tělovýchovy, Ústeckého kraje a města Litvínov. Získat peníze na nejmodernější vybavení pro zázemí mladých sportovců nebylo nijak jednoduché. Nakonec se ale podařilo a rehabilitační centrum, stejně jako dříve vybudovaná posilovna a rozcvičovna, bude sloužit primárně mládeži. Když jsem viděla tohle ty zrekonstruované prostory, byla jsem velice nadšená, protože nejsou jenom funkčně zařízené, ale jsou i reprezentativní. A myslím si, že mládež jako taková má opravdu luxusní prostory k regeneraci. Funkčně vybavenýma prostorama, nejenom pro mládež, ale i pro nás jako fyzioterapeuty, aby to bylo kvalitní krz rehabilitaci. Nové rehabilitační centrum svým vybavením splňuje náročné normy. Pro mladé sportovce se stane samozřejmou součástí sportovní přípravy. Hokejový klub Litvínov je jedním z mála v celé České republice, který se může pochlubit, že mladým sportovcům nabízí pro hokejovou přípravu a rehabilitaci takto komplexní a moderní zázemí.